Řazení kár k exhibiční jízdě ulicemi Úkova. Vy se soustředte, kontrolujte ty kolem sebe, hlavně bezpečně, pomalu, dívejte se, kam jedete, dopředu to znamená. Přijďte, cože? Tomáš pojede pomalu, vyjede s váma na kopec, pak to přijedete. Za přehání kár, za mou Škodu 120. Konečně vyjíždíme. Ohradě u silnice se pásly koně. Další káry táhly pěkně zrenovované traktory Z25 a Škoda 30. Čekání před další jízdou. Káry odjíždějí k tréninkové jízdě.
Čilý ruch v místě cíle. Příjezd káry do cíle. Odvoz kár k dalším jízdám zabezpečovala dodávka. A zde dojíždějí do cíle další káry. Výborně! Krásná jízda!